Tak a teď je čas na rozhovor s jedním z vítězů voleb, Marian Jurečka, šéf KDU čsl Dobrý večer, pane. Dobrý profesor. večer. Tak, uh, gratulace. Jste jeden Děkujeme. z vítězů voleb, ale opravdu vítězů voleb. Jste součástí koalice spolu. A pro mě jedno z největších překvapení vy osobně. A začnu tou kampaní. Mě jste hrozně překvapil. Jak dlouho se známe? Určitě pět let. Určitě ano. Mluvili jsme spolu. 30krát, 40krát. A váš způsob vedení debat, jo. Já jsem na vás koukal u konkurenčních televizí. Pro mě jste byl jako nejzdatnější diskutér. Tak to děkuji za poklonu. Já se přiznám, neumím to sám jako hodnotit nějak. Já se vždycky snažím v debatě. když se ptáte, já odpovídám a snažím se to odpovídat tak, aby tomu lidé rozuměli. Já totiž, když jsem vás poslouchal, jo? A teď zase, když spolu mluvíme takto na čtyři oči nebo v jiných debatách spolu, tak vím, že dobře argumentujete, dobře mluvíte, nepodléháte emocím. Tak, jsi, tak mě tak jako vyvstala na, na paměť ta vaše star, to, to vaše staré reklamní heslo, jo? klidná síla. Jo? <laughs> asi to máme asi někde v DNA za těch posledních 30 let, zredukujete to asi v hodně jako silně. No? Gratuluju. A koalice spolu, jako podle mě, udělala úspěch, který vejde jako do učebnic politologie v České republiky, republiky, republice. Petr Fiala opravdu se ukázal jako lídr, ač v podstatě sedm let, jo. Od té doby, kdy převzal v roce 2014 vedení ODS, tak pořád musel poslouchat, že není výrazný, že je příliš profesorský, akademický a tak. A v téhle rozbouřené době mimořádně zaujal. Vy jste mu jako sekundovali. Markéta Pekarová Adamová projevila sympatie a podle mě jste zaslouženě vyhráli volbinu. Já vlastně myslím, že se to nakonec celé jako hodně doplnilo. Jako Petr Fiala, jako ten člověk z toho akademického prostředí, už řekněme seniornější, ze zkušeností. My s Markétou ti řekněme mladší, ty husákovi děti s tou energií, kdy zase i reprezentujeme každý, každý z nás z jiné prostředí Markéta, spíše to městské prostředí, bydě je to holka z vesnice, málo se to ví. A já vlastně člověk, který je celý život spjatý s venkovem. A myslím si, že to jako vlastně ukázalo jako chemii, a která se přenesla i na to vnímání vůči lidem. A teď bez nějakého patosu, no, neřek, ne, nechme si řeči o tom, že lidé rozhodli a lidé vždycky moudrý. Vši vždy, oba dva víme, že někdy předvolební atmosféra vede někdy lidi k nemoudrým rozhodnutím, které by třeba potom udělali jinak. Co je pro vás hlavní message těchto těch voleb, message nebo vzkaz nebo rozhodnutí. Co, co, co to je? Odchod Andreje Babiše, odchod komunistů, jednoznačná preference lidí, dejme tomu k nějaké věcnější debatě, prohrá toho boje proti migrantům a tak Evropské unii nebo tak, to mě tak napadá. Jako na to, že ta kampaň byla tom finále i trošku vyhrocená a byly tady třeba ta videa, ty spoty, které stavili proti sobě mladé a starší lidi a lidi z měst a podobně, tak si myslím, že vlastně ti lidé volili poměrně racionálně, protože nám dali ten jasný mandát a tu většinu pro tu změnu. To je podle mě jedna rovina, ale ta druhá rovina je velký závazek v tom, že tady samozřejmě i ta většina, já jsem si to velmi vědom, je i díky tomu, které strany skončily těsně pod tou pětiprocentní hranice. Je to skoro milion hlasů, které vlastně no, se no. nepromítly do to to ale dát. A tak... to, je, to je jako aspekt, který já jako vnímám velmi silně, aby jsme v té budoucí vládě nezapomněli tyto lidi. No. Na sociálně vyloučené lokality, lidi, kteří jsou, řekněme, v sociálně těživých situacích životní a podobně. že já nechci dopustit, aby ta frustrace v té společnosti narůstala naopak, abychom ty nůžky začaly svírat. Takže to hmm. jsou, řekněme, pro mě to dvě je. roviny z těch voleb. To, tohle, tohle to, co jste řekl na naposled, to je pro vás samozřejmě výzva, protože vaši političtí protivníci, ty, kteří prohráli, toto budou pořád zdůrazňovat. Že jste pravicová vláda, že chcete škrtat, sahat lidé na důchody, že jste suroví, sociálně necitlivý a tak. To musíte vědět, to vám vaši říkají a nepochybně proto i teď to dáváte jako jednu z velkých uh, priorit. To máte asi pravdu. Druhá uh, pro mě uh, odchod komunistů. Já, já se přiznám, že v tomhle nejsem jako nestraný. Jo. Já jsem tady fakt slyšel ledasco. Jo. Uh, a to, co jsem tady poslouchal o takových těch jako kovaných komunistů, jako je Marta Sem Semelová, Leo Luzar, jo. Uh, Stanislav Grospič, bylo prostě jak náznak, já nevím, možná před předminulýho století. A já jsem jako rád, že jsou pryč. Já jsem taky rád, že vypadly z politické mapy, když to takto řekneme. Je to, pokud jsem byl tu 100 let od založení komunistické strany, mm. myslím si, že z těch 100 let historie Československé České republiky opravdu těch 40 let bylo jako velmi velmi drsných a velmi se negativně podepsali mm. a ty důsledky neseme dodnes. A já jsem to komentoval slovy, že je to vlastně pro mě osobně velké zarosti zadosti učinění vůči generaci našich rodičů a našich prarodičů. Ti se s tím tvrdě vypořádávali svým, no. život, ten je to tvrdě dopadlo. Takže ano, bez nějakého politického patusa a podobně, já jsem za to rád, za tento výsledek. Jo, oni pravděpodobně, jak sociální demokraté, tak komunisté budou muset vymyslet nějakou strategii, aby se do parlamentu vrátili, nějak se změnit. Já jim nechci radit, nevím, jak to udělají, nějakým způsobem se zmodernizovat, aby prostě zaujali větší počet voličů. Jak to udělají, to nechme, to nechme na nich, ale to stalinistické jádro, doufám teda, nebo to stali, stalinistické uvažování už je definitivně minulostí, doufám. Tak a teď každý dom umí počítat do 108. To bylo hodnocení voleb. A ještě jednou gratuluju. Každý, kdo umí počítat do 108, jak řekl Jaroslav Faltýnek, ví, že moc je teď vaše. Takhle to v parlamentu prostě chodí. Respektive v demokracii lidé rozhodnou, to jsou jediní ti, jediní, kdo nemají propůjčenou moc, jsou lidé. Lid rozhodl ve volbách, propůjčil moc vám. Vy jste dali Dohromady 108, pro mě je to jasné, jasné rozhodnutí. Máte většinu parlamentní. Z mého pohledu právního teoretika. Vláda je jenom takový otisk toho parlamentu. Ona by měla být vlastně otiskem vůle lidu projevené, projevený ve volbách. A máte 108, dáváte dohromady vládu. Co se teď jako bude dít? My jsme dnes měli jednání už na tom koaličním pudorisu. Pozvali jsme Vítka Rakuša na Ivana Bardoše, ještě ten jejich nejúžší tým, takže jsme seděli jako koalice spolu a koalice Pirstán asi dvě, dvě hodinky. My jsme si řekli, že vlastně od zítřka rozbíháme činnost našich programových týmů, kteří budou připravovat programové prohlášení a zároveň také budeme připravovat koaliční smlouvu. A co je podstatné, a to jsme dneska také prezentovali na a teď to i řeknu, my máme ambici 8. listopadu, kdyby měla být ústavující schůze sněmovny, mít připravenou koaliční smlouvu, včetně programového prohlášení vlády. To znamená být připraveni na to, že ustavením sněmovny současná vláda Andreje Babiše má podávat demisi a mohou nastat kroky k jmenování další vlády. To mě tak napadá, jenom takový komentář. Já už to taky hodně pamatuju, taky jsem jednou byl v tom vyjednávacím týmu programového prohlášení vlády, tehdy za zelené. A mým protivníkem byl tehdy tam Miroslav Kalousek, který ovšem teď se mnou chodí do televizního studia a děláme spolu rozhovory. Věci se mění. Když jsem seděl na ministerstvu školství, tak rektorem Masarykové univerzity byl Petr Fiala, který teď chodí do studia taky se mnou dělá rozhovory. Věci se mění, lidé lidé zůstávají. Já tomu jako rozumím, jo. To chápu. Budete mít připravený programový Prohlášení, to určitě dáte dohromady. Do té doby se asi nějak domluvíte na těch ministerstvech, kolik bude mít vaše strana, kolik budou mít piráti, kolik budou mít starosté, a tak to bude další otázka. Takže to předložíte prezidentu republiky. A to je teď věc. Co se teď má dít? Já řeknu bod číslo jedna. Pan prezident je člověk, který pro naší zemi udělal mnoho dobrého. Samozřejmě udělali věci kontroverzní, ale mnoho dobrého. Je to nejvyšší představitel státu a člověk a také člověk. Otec, manžel. Jo. Zasluže, zasluhuje si tu nejlepší péči, kterou může dostat v naší zemi. Uh, doufám, že ji dostává a v, toto, v tomto směru si samozřejmě přeju, aby se panu prezidentovi dařilo lépe. Na druhou stranu vedle toho je také hlavou poměrně rozsáhlého úřadu, který je monokratický. Jmenuje se prezident republiky, ale ten má své odbory, své rozsáhlé pravomoci a tak. A to je úřad, který prostě musí fungovat. Teď přichází doba, nejpozději tedy začátkem listopadu, kdy bude muset svolat ústavující ustavující schůzi. Dobře, ta se může svolat i, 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 jak si sama Automaticky. To jo. Ale musí teda jmenovat vládu, musí přijmout Denisy, musí někoho jmenovat premiérem. A teď tohle je to téma starodní stav pana prezidenta. Co s panem prezidentem je? Jak se chová ten jeho rozsáhlý úřad? Z mého pohledu je to jako opravdu prapodivné. Tak my jsme v situaci, kdy teď na, řekněme, ty nejbližší tři, čtyři týdny jsme schopni dělat ty kroky bez aktivní účasti pana prezidenta. Ono. ono pro diváky vysvětlím, ono takové to, co se říká pověřit sestavení vlády, to naše ústava nezná. To není jako konkrétní moment v ústavě, to je nějaká jakoby taková zvyklost, ze které se stala určitá oficiální záležitost. Ano, to Klíčová... zavedl Václav Havel, aby jaksi byl určitý míry moderátorem debaty politických stran, ale moderátora ne. Klíčové role prezidenta jsou v okamžiku přijetí demise vlády a pověřením té vlády v demisi, aby vládli ti ministři a ten premiér do doby nástupu nové vlády. A potom je to samozřejmě otázka jmenování premiéra a jmenování nové vlády. Tady v ten okamžik musíme vědět, že buď to je pan prezident ve zdravotní kondici a stavu, kdy to zvládne, já si můžu představit, že to nemusí být ceremonie na, někde na hradě nebo v Lánském zámku. Můžu si to představit, že to může být výjimečně opravdu ve specifickém prostředí. Nemusí to být možná třeba ani před televizními kamerami, ale měl by tam být třeba představitel buď to senátu a sněmovny společně, nebo třeba zástupce, musíme vidět, že je to vůle pana prezidenta. ústavního soudu, někdo, kdo garantuje tu ústavnost toho kroku. A pak můžeme fungovat dál. Pokud by ta situace byla dramaticky jiná, teď samozřejmě máme náznaky, že panu prezidentovi se daří zdravotně lépe, pokud by ta situace byla dramaticky jiná, tak pak je samozřejmě ten krok, který může parlament udělat, využít článku 66 a některé pravomoci prezidenta převést například na předsedu sněmovny. Ale uvidíme. My, my no. v tento okamžik ne, říkáme prostě, nechme panu prezidentovi čas soukromí a co zatavuje a my děláme kroky, které jsou logické pro to, aby to bylo všechno ne, nachystáno. Nejasně, já, já jsem to proto takhle dlouze vysvětloval nebo uváděl, protože jedna tady věc lidská a druhá ten rozsáhlý úřad, jo. A já jsem trochu nechápu, proč Pražský hrad, respektive ten aparát, ty debaty o tom článku 66, pokud by pan prezident nebyl schopen vykonávat tyhle ty svoje povinnosti, berou jako útok na pana prezidenta jako na člověka, tak to přeci není. Tak to přece to tak, není. Tak určitě to... není. To je jenom popis situace, ano. jaká je alternativa v, té, v této specifické výjimečné době, kdy se tyto události takto sešly. Proslýchá se, že uh, možná pan prezident uh, jmenuje předsedou vlády uh, André Babiše, říká se tomu první pokus, nebo já nevím, jak to chtěl. Ono, ono, spíš zaznívalo, že údajně si v neděli měli říct, jo. že by ho pověřil tím jednáním no, no jasně. vlády. Takhle, te, těch interpretací té nedělní schůzky je podezřele mnoho. Jo. Nejdřív byla plánovaná, pak byla neplánovaná, pak spolu vůbec nemluvili, protože pana prezidenta za hodinu odvezla záchraná záchranná služba do ústřední vojenské nemocnice. A teď jsme se zase od Andreje Babiše dozvěděli, že si tam jako řekli, že ho asi jako pověří a tak. Každopádně novináři spekulují, že prostě možná Miloš Zeman rozhodne, aby předsedou vlády byl Andrej Babiš, což by teda znamenalo, že samozřejmě se ta situace protahuje. On nemá žádnou šanci získat většinu a protahovalo by se to o měsíce. Myslíte si, že je to realistický? Bohužel tento scénář může nastat. Může se tady stát situace, kdy bude opravdu Andrej Babiš přímo jmenován premiérem a může se to protahovat. My se snažíme apelovat na to a předpokládáme, že když budeme jednat o sestavení sněmovny, tak budeme jednat i s zástupci Hnutí. Ano, asi tam bude i pan současný premiér Andrej Babiš kdy vlastně bychom byli rádi, aby i on realisticky vyhodnotil tu situaci, kdy je tady jasná deklarovaná většina a aby případný ten krok, kdyby pan prezident i to chtěl jako udělat, aby to odmítl, protože no, no, to jste, protože jste řekl, to bude, po volbách bude náraz my... de facto do slepá ulička no, a nikam to nepovede. Jenom se to pro, bude protahovat a budou se dělat různé divné personální změny, jako vidíme dnes, dnes já nevím, dva týdny před skončením funkčního do ministra vnitra odvolají šéfa Olympu, Olympu Praha sportovní organizace, protože prý ním došlo, že uh, něco z dobře po osmi letech nebo kolik. A to jsou vždycky takové ty podezřelosti, které končí, provází ty politici, politiky na konci. Vy jste to teď řekl první, hned po volbách. Andrej Babiš by takové pověření měl odmítnout. Pokud se to opravdu potáhne takhle na hranu a nejdříve bude ustavující schůze poslanecké sněmovny a pak teprve bude prezident rozhodovat a nebudete mít slib Andreje Babiše při ustavující schůzi, že to odmítne a že tu moc předá de facto, že nebude aktivně působit protahování. Pokud to nebudete mít, odstraníte představitele hnutí ano z vedení sněmovny? Tak to. Já jsem zaznamenal samozřejmě i třeba od některých jiných politiků z hnutí ano, třeba pana Faltinka, že řekl, že si jsou vědomi toho, že míří do opozice, uznávají prostě tu realitu, kde je ta většina budoucí sněmovny. My bychom byli rádi, aby prostě i ta druhá strana k tomu přistupovala konstruktivně ale pokud samozřejmě by bylo evidentní, že k tomu konstruktivně nechtějí přijmout k tomu, řekněme, předání moci, tak pak, a neříkám to rád, pak samozřejmě my máme jako odpověď na to, že můžeme využít naší většiny ve sněmovně a řekněme, tu možnost zástupcům třeba hnutí, ano, v orgánech sněmovny odepřít na dobu, dokud oni nepřistoupí na nějaké férové Může předání ne. Tady, tady moci. To je samozřejmě náš nástroj, budeme s nimi o tom jednat, budeme se s nimi o tom bavit. 108 je 108 a to Okamura ve vedení sněmovny. Včera jsme viděli, že šéfem poslaneckého klubu byl zvolen Radim Fiala. Předpokládám tedy, že SPD předpokládá, že to Okamura zůstane místo předsedu sněmovny. Oni to můžou převolit, jako změnit předsedu klubu není žádný zásadní problém. My říkáme za nás, že chceme v rámci sněmovny, především pokud jde o výbory komise, respektovat to poměrné zastoupení, které se děje na základě toho volebního výsledku a velikosti těch klubů. Ale musím říct, že tak, jak jsem mluvil já s našimi poslanci a i s dalšími zástupci těch ostatních poslaneckých klubů, ostatních stran, tak nevidíme reálně, že bychom nějakého zástupce SPD chtěli podpořit na místo předsedu sněmovny. V ten okamžik tím jinými slovy říkám, že asi s vysokou pravděpodobností SPD mít místo předsedů. Nebude, nebude, ale Tomi Okamura může být předsedou poslaneckého klubu a nebo když bude hodnej, tak dostane předsedu výboru. Ano, to samozřejmě možné je. Dobře, tak to je jasná věc. Tak a teď taková otázka. Podnikání, když si hovoří mezi společníky, tak se tak jako používá takový rčení. že ideální počet společníků nebo akcionářů je lichý, ale tři jsou moc. <laughs> Protože když se mají dohadovat tři lidi, kam se bude investovat, kde se bude investovat, jaký je směr rozvoje a tak, tak je to prostě těžký. Když je jenom jeden, tak si to rozhodne a budoucnost ukáže, jestli to bylo dobře nebo špatně. Má se pět. Jak moc tam bude hádek a jak moc to bude soudržný? Je nás pět, ale jdeme do toho opravdu jako dvě volební koalice, takže my říkáme třeba u těch jednání jsou věci, které ať si ty koalice vyřeší uvnitř sebe a neřešíme pět různých požadavků že máme dneska třeba dnešní dnální, tak jsme se bavili o pohledu a postojích za dva subjekty, řekněme. Já si myslím, že to zvládneme. Umíme to zvládat na krajích, kde to ukazujeme poslední rok. Vzpomeňme prvorepublikové vlády. Ty také byly třeba z pěti zástupci stran. Samozřejmě tam se někdy ty vlády byla, tak jsem říkal, ta byla ta pětka, tam byl Rašín, Švehla, Stříbrný a teď už a jsem zapomněl. taky dokázali v té době prostě základy našeho státu. Já v tom fakt problém nevidím. Já mám obrovskou výhodu a to je i moje osobní srovnání třeba roku 2013. My jsme tenkrát přišli po volbách. A já jsem viděl Bouslava Sobotku poprvé v životě naživo, Andrej Babiše poprvé v životě naživo, oni nás poprvé s Pavlem Milobrátkem a teď jako vůbec jste se neznali. A teď jsme jako začali řešit budoucí vládu, najednou jsme v ní byli. A my teď vstupujeme do toho, do těch jednání s tím, že se všichni za poslední čtyři roky, minimálně čtyři roky známe. Mezilidsky, politicky, víme, co od sebe očekávat. A o to já si slibuju, že to prostě fungovat bude. No tak nebudete to mít jednoduchý, protože ekonomická situace se jako objektivně zhoršuje. Ta tíha toho covidu uh, opravdu dopadá a ne na nás samozřejmě uh, i v zahraničí, ale u nás je to také citelné, jen si ceny energii. To je prostě jednoznačně dáno uh, po covidovou dobou, to je prostě zřetelné. Zdražování je také samozřejmě ano, část toho zdražování je dána naší jako fiskální politikou nebo rozhazováním peněz do ekonomiky máme deficit 370 miliard a to už několikátý rok po sobě, to určitě ano, ale je to nepříznivé. Do toho průmyslové dopady jsme automobilová země, takže 10 HDP je přímo nebo nepřímo tvořeno prací pro automobilový průmysl a Škodovka prostě nevyrábí. Mají údajně 80 tisíc aut už vyrobených, který čekají na ty čipy a který jsou prostě nedostatkový a až to přijde, tak distribuují auta, ale prostě ta výroba tam bude drhnout. drhnout jak si odborníci se shodují, že možná v automobilovém průmyslu ty problémy budou přetrvávat možná až rok, jo, Což, je, což je prostě zlé. Budete to mít těžký. To my vnímáme. Viděli A budete jsme mít v zádech Andreje Babiše. Věděli jsme, jsme to za poslední měsíce, že ta situace po covidu opravdu nese spoustu toho, co jste říkal. E, budou to dopady negativní na naši společnost, na domácnosti, ale my samozřejmě jsme si toho vědomí. Víme, že prostě musíme dát maximum, abychom to dokázali zvládnout s co nejmenšími dopady na různé spektra na naší společnosti. Já nám řeknu v rychlosti, dneska tady spolu jednáme, sedíme. A čteme už někdy od dopoledne, že tady vlastně končí velká firma Bohemia Energy, která prostě zásobuje dodávkama energii více jak půl milionu zákazníků v České republice. To samozřejmě už bude mít velké dopady. Takže to jsou opravdu věci, no. které de facto tady nebude žádných 100 dnů hájení. No ale podívejte tady se na dáváda, tu, na tu Bohemia Energy. Jo. Na tu Bohemia Energy. Andrej Babiš, a budete ho mít v zádech, jo. Andrej Babiš vystartuje s tím, že za ten uh, pát, a teď oni prostě pozastavili ty dodávky, ten energetický zákon má spoustu zákonitostí pozastavili ty dodávky. a Andrej Babiš po nich vystartuje, že, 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 že mají praktiky šmejdu. Pra, pra, pravda je taková, že všechny tyhle distribuční firmy se dostanou do problému právě proto, že nebudou schopni garantovat ty ceny těm koncovým dodavatelům, s kterými to nás smlouvali, to znamená s domácnostmi a nakupuje se strašně draho. Tam pravděpodobně nikdo žádný peníze neukrad, že jo? Ne, pravděpodobně určitě ne. Jde jenom o to, že nákupní ceny teď prostě převyšují ty prodejní. A je to přímý důsledek zdražování energií. To není uh, nic takového. Ne, je to, je to, tak, jako já si nemyslím, že by toto byly nějací, když to řeknu, a podobně. Problém je u těchto firm, pokud nejsou výrobci přímo jsou jenom zprostředkovatelé obchodníci, tak oni nemají ten polštář. Jakým způsobem se s ním popasovat? To třeba v případě Česu nebo lokální dodavatelů elektřiny a tepla, ta situace je jiná. Ale prostě tady vláda musí, neříkám, zachraňovat tu firmu, to už asi nejde, ale řešit potom ten sociální dopad na ty domácnosti, na ty rodiny. Tady má několik nástrojů, já říkám, dneska jsem to taky zmínil v několika odpovědích, to není jenom jako čekání na tu příští vládu, Tady jde opravdu jako de facto o dny, dny. Od dny, jo? Těch událostí a, a se. Měla by to už řešit jako velmi rychle Tato vláda, jo. A celou dobu bude, no, no jistě, proto jako protahování o 3-4 měsíce už může být jako poměrně vážné. Ono se teď bude také schvalovat rozpočet, že to jaksi v době, kdy se tam může protahovat, kdo bude ve vládě a tak, tak to bude taky komplikované. Mimochodem, vidíte realistické, že ten schodek 375 nebo kolik tam 376 miliard, který je předložen, bude nižší? My začínáme pracovat na rozpočtu, chceme, aby ten rozpočet byl vrácen vládě k přepracování a určitě věříme, že do toho by mohla být už naše vláda, abychom ten rozpočet podali s nižším schodkem. My opravdu chceme směřovat za ty čtyři roky, máme cíl, že se postupně dneska z těch 300, možná letos bude přes 400, uvidíme ještě, jak to bude. Jo. Ale z toho, kde jsme dnes, někde kolem těch 400 miliard korun, se chceme dostat pod 100 miliard korun za čtyři roky musíme, musíme postupně no, toto dokázat to, jako to, zvládnout ustát. Nechceme to dělat za cenu jako drastický škrtů. Víme, že to nejde ani z roku na rok, ani z během dvou let a počítáme s tím, že budeme dělat maximum pro to, aby to ta naše vláda stihla, aby tady nebylo rozpočtové provizorům, nebo aby bylo co nejkratší dobu to rozpočtové provizorum. Teď osobně, jako já vím, teď běží 200 různých teorií, kdo bude dělat ministra toho nebo onoho. Já se vás na to ani nebudu ptát. Děkuji. Protože mi nepochybně řeknete, že to je prostě v jednání, což je jako pravda. To, že jako předseda koaliční strany, pokud budete chtít ve, vládě, ve vládě zasednete, asi je pochopitelné, to, že uh, znáte ministerstvo zemědělství, je to vaše vzdělání, zkušenost a už jste na tom úřadu uh, byl. Uh, to je taky pravda, tak mi tak logicky vychází, že když tady budete chtít jako Marian Jurečka, tak budete ministrem zemědělství, že jo? Je to jedna z možných variant. <laughs> Já vím. Pane předsedo, vidíte, já se do toho ani moc nevrtám. A je tady jedna, jedna věc. Jo. Pro mě, jako překvapením těch voleb byli ještě Piráti. Jo. Oni pravděpodobně jako dojeli na několik věcí. Já si myslím, že starostové k ním jako nebyli úplně jako milí, jo, že prostě to, ta popularita starostů malých měst je prostě vysoká a to kroužkování bylo jako opravdu jako zřetelné právě u těch starostů malých měst. To je jedna věc, nebo možná k tomu nějak ponoukali, bych řekl, ale to nechci se do toho pouštět. A pak si myslím, že spousta lidí přesně nepochopila, jak ten systém kroužkování funguje. Když tedy kroužku někoho, tak bych měl taky kroužkovatou favorita, který je uh, nahoře. A dopadly tak, jak dopadly, jo. Mají čtyři poslance. Myslím si, že sami z toho uh, musí být trochu zmatený a teď budou jako, analyzovat, proč se to stalo. A je to kvaliční strana, vy to asi nebudete komentovat. Necháte je tam, protože je nepotřebujete teoreticky. My, ano, a a oni chtěli tři ministerstva původně, ale to se jako počítalo, že budou silnější. No. Víte, my, poli, ano, matematicky bychom ji nepotřebovali měli bychom 104. My k tomu přistupujeme tak, že oni tu koalici tvoří po volbách, řekli, že ta koalice platí ta před volbami, že ta koalice jich platí po volbách a my je bereme prostě jako partnera, jako jeden subjekt koaliční. Takže my s ním počítáme, je na nich, jak oni jako Piráti a stance domluví, kolik lidí, kdo vyšlo do vlády, kolik lidí budou mít ve sněmovně a podobně. Já musím teda říct, jako, že lidsky, lidsky mě Ivana Bartoše opravdu jako líto, protože to bylo opravdu, to byl drsný sobotní večer na druhou stranu vlastně trošku doplatili na to, že na jedné straně jako značka Pirátů je jako pro mnoho voličů sympatická, ukázalo se to v minulých volbách před čtyřmi lety, naposledy třeba v krajských volbách, ale vlastně když došlo, došlo k té přímé konfrontaci mezi uh, kandidáty za Piráty a kandidáty za Stan, tak došlo k tomu, že vlastně mnoho z těch kandidátů od Pirátů vlastně ti lidi neznali, že nemají zapsané v tom povědomí, ať už se bavíme, jestli to jsou je to komunální možný. politici, ale prostě to se tam podle mě podepsalo. Je to možný, víte, pokud Piráty tam necháte a opravdu dodržíte ty předvolební dohody, tak to bude pro mě první důkaz jako změny, jak jste to chtěli, jo. Protože já když si vzpomenu, jak Andrej Babiš cvičil se sociálníma demokratama a to je potřeboval a jak by zametl z Piráty, kdyby je nepotřeboval. A si vy je tam necháte, protože jste si to, na to dali ruku, tak to bude fakt změna. Já myslím, že má platit prostě ve společnosti politice, když to řeknete, dáte na to ruku nebo to podepíšete, tak to prostě má platit. A já, jako já, na, narovinu, já nechci vstoupat do vlády, kde někoho hned na začátku přetlačíte, dotlačíte ke zdi. Jako děláte tu fakt na čtyři roky, to jsou vysoké manažerské pozice, tak chcete mít dobré profesionální i mezilidské vztahy a to prostě nebude fungovat, když toho člověka nebo tu stranu hnedka na začátku někde chytnete pod krk. Ano, možná to z ní dostanete ten výsledek, který vy třeba chcete, kam chcete přetlačit, ale nebude to dobrý základ do budoucna. To každý, kdo no se jo. na to dívá, to chápe. No tak jo, tak doufám, že to bude změna. <laughs> já, také, já také věřím. Já vám moc děkuji za to, že jste přišel. Děkuji a pěkný večer.